To bude špatný. Číslo Rýma, 15 let pauza. To bude ostuda. Kotel je. To bude ostuda. Špatný. Terén je špatný, hlavně, vole. To je terénem, vole. Asi umřu. Ale kotel máme, vole. Děkuju vám moc za podporu na Hero Hero a taky bych vám chtěl doporučit, abyste mě sledovali hlavně na Instagramu, protože když se tam teď podíváš, tak uvidíš, že jsem právě na cestě na jeden moc zajímavý fotbalový mač. A taky se na tom Instači dozvíš, kdy z něj bude vlog na Hero Hero s předstihem. Jdu jí kopnout balónek. Díky za podporu. Nazdar, čau. Den D je tady. Po 15-letý herní pauze mě čeká zápas ve velkém fotbale v mý poslední sezóně. Je to přátelák zatím jenom. Tenhle den D začíná vyvenčením pejska. Snávám druhou snídaní. Já si myslím, že i tu druhou kartu. Tady u nás se hraje přebor, to bych nedal samozřejmě vůbec. A dneska je to derby. Hezky se na to dívá, no. Vůbec nechápu, co tam dneska já na tom hřišti budu předvádět. Koleno mám šroub. Prdeli, pět zubů, za sebou rozvotáhlej. Tak já jedu, mám toho hodinku, tak, takže to bude těžší dojíždění, ale ty vole, víš, co mě došlo teďka? Že nemám chrániče, takže já jedu sehnat ještě chrániče cestou. Hele, tak mám tady nějaký tyhle, ty tu značku ani neznám, se přiznám. Ty vole, já jsem to 15 let nehrál. Ale mají kotník, mají tvrdý kotník, to potřebuju, jakože chránič na kotník. Ale trochu nevím, jestli jsem nebyl nějakým dětským budilením. Mám Elka nebyly, já bych měl mít Elka, tohle jsou Mka, ale zkusil jsem je. Děkuju paní prodavačce, že mi poradila. Za nás byly úplně jiný chrániče před 15 rokama, ty vole. Vidím to na poslední sezónu. Tak mám oběd, no. Hele, hraje se ve 3, tak já jsem vlastně nevěděl, jak se najíst, no. Tak mám jenom lehkýho twistra, ne, to snad můžu. Co? Nebo to není dietní. Mám zbaleno ostříhaný nechty, to je důležitý, protože když jsem hrál fotbálek v zimě, tak to bylo na krev. Vzal jsem i klukům něco, jako zápisný. Pustil jsem si EEčka po 15 letech, nebo po 10 letech, abych se pořádně namnadil. Mazec. Je, co mě to napadlo. Hrál jsem fotbal od malinka, od 6-5 let za ABC Braník. Pak v chlapech jsem přestoupil do Radlic, nejnižší třída prostě v Praze. No a v 25 letech, to už jsem ani netrénoval, prostě jenom se chodilo na zápasy. Taky nějaká ta špatná životospráva, že jo. No a plastika křížovýho vazu, přetržený vazy v pravém koleni. Takže operace, plastika, po roce při tenise. Meniskus šel ven, takže dvakrát operovaný koleno. Hodně práce, tak jsem prostě to pověsil na hřebík ty kopačky před 15 rokama v těch 25 a teďka ve 40 prostě. Já jsem vám to říkal v listopadu, když jsem měl 40, kdo mě sledujete, že se pokusím vrátit na to hřiště znova a zahrát si ještě naposled velký fotbal. Takže tohleto jaro bych chtěl prostě strávit na hřišti. Mám velkou chuť, moc se těším. Ale teď jsme byli týden na dovolený na horách, najednou SMS-ka, hele, v sobotu, kdy se vrací vzor, v sobotu je přátelák. Tak já jsem včera, celý den jsme řídili, vraceli jsme se vzor, přijeli jsme ve 2 ráno, no a teďka jedu na ten přáteláček. Takže já jsem odpočatej, ty vole, koleno snad drží, ale mám natažený tříslo a rýmu jako prase. Uvidíme, co se mnou bude.
Hele, ale je krásně, vám řeknu. S klukama jsem ještě ani netrénoval, ještě jsme se ani neviděli. Přiznávám bez mučení, že jsem fakt celkem dost nervózní. Hele, ale Matejčko, po jeho Americku, Luis Suárez, před zápasem, Messi, typijou jenom tohle. Jedu, zastavil jsem na čurání. No, tréma tam je, tréma tam je. Jižní Čechy, Ratiborský hory. Máme tady od malinka chalupu. Vždycky jsem se sem chodil dívat na chlapy. A teďka si tady zahraju fotbal za ně. I když dneska teda nevím, dneska ta forma, to bude špatný. Tříslo, rýma, 15 let pauza. Řval na celý stadion, ten kluk, to je můj šampion, ten to někam dotáhne a dotáhnu. Krásný den, krásný den. Tak jde se na to, kluky ani jménem neznám, ani ty kluky jménem neznám, co si slibujete ode mě jako od posily? Velká posila. Jo, velká, no, velká. Začínám statečně na střídačce. Tak jo, jdeme na to. Mimochodem tu hymnu zpívám já. Ratiborský hory hrajou první B třídu. Oni teďka postoupili v létě. Co tady dlouho nehrálo, takhle vysoko. Ty brďo. To je na mě moc, uvidíme. Ej, budu zahřívat střídačku. Soupeři obrataň hrajou. Je to ta obrataň, nebo? Ta obrataň, že jo? Ratiborský hory hrajou s obrataní. Ta obrataň, to je, no. A ty jdou o soutěžní, ty jdou okres. Ty vole. Hory! Kotel je. Řeknu ti, že mě stačilo už to půlhodinové rozcvičení s klukama. Mám docela dost, jako. Jsme si to ťukli, zaběhali jsme si, teď se jde teprve hrát a já už jsem zarychlený jako prase. Je, to bude ostuda, to bude ostuda. Hezky, hezky. Hřiště je pěkný, je to trochu měkký po té zimě, ale hezký hřiště. Tak tady normálně máme kotel, ty. Super, super. Až jsem zmrzlej střída se hokejově, tak tam možná na dvě minuty půl, pak tam zase někoho pustím. Vedeme 1-0, standardní situace, gol hlavou, bez nich jsem to natočit. Tyhle kopačky ještě pamatujou před 15 rokama, když jsem hrál. Tady od to vypadá, že vole, můžeš střílet, jo? Kolikrát, jo? Jo, mám tady svůj vlastní stůl. Takhle vypadá fotbalista v laktátu. Už se rápes, že poháry nebyly ze zlata. Je! Co tam dělá, ty vole? Já se s tím bravurně poradím. Ale to je to, co
Čau. Máme. Poločas za náma. Já konec jsem hrál posledních 25 minut. Mám to dost, ty vole. Špatný. Terén je špatný hlavně, vole. To je terénem, vole. Skáče mi to. Strašně fouká, to určitě slyšíte v tom videu. Strašně fouká, je to těžký. Asi umřu. To Braník, to je šampion. Tyhle, nevodjedu autem, vole. To Braník! Ale kotel máme, vole. Je to hotový, vole. Čekám na rentgen. Vidím to na poslední sezónu. Už se repes...